den, u středočeských novin vás vítá Michaela Dragounová. V přistavovaném chirurgickém pavilonu nemocnice Rudolfa a Stefanie v Benešově mají novou magnetickou rezonanci. Nemocnice už sice jedno zařízení tohoto typu má, ale tato tříteslová je daleko modernější a na úrovni velkých fakultních nemocnic. Umožňuje detailnější a přesnější vyšetření, zejména v oblastech vlastně muskuloskeletárního aparátu, to znamená klouby, chrupavky, v oblastech vlastně tkání, jako jsou prsa, kde je velmi těžké jinou technologií prostě rozlišit to, zda se jedná nebo nejedná o nějaké nádorové onemocnění. Je to supermoderní přístroj, který umožní oblastní nemocnici Benešov realizovat screeningové programy v oblasti prostaty, umožní, řekněme, vyšetření, které povedou k včasnému odhalení onkologických onemocnění. Já si myslím, že všechny tyto fakta jsou velmi důležitá. Jsou důležitá pro nás jako pro plátce, ale jsou zejména důležitá pro naše pacienty. Není to tak dávno, kdy benešovská nemocnice musela řešit existenční problémy a nevědělo se, jakým směrem se bude dál ubírat. Dnes je moderní oblastní nemocnicí, která má před sebou spoustu plánů. Velký podíl na tom nese Středočeský kraj, který nemocnici zřizuje a který nastolil účinnou investiční politiku. Když vidím, jak ta nemocnice vzkvétá za poslední roky, tak mám z toho obrovskou radost. Ale vlastně to není jenom benešovská nemocnice. Já mám radost opravdu, jak se daří modernizace a rozvoj a specializace v jednotlivých nemocnicích Středočeského kraje. Opravdu ta péče je úplně dneska někde jinde, než byla před několika lety. Nová magnetická rezonance vyšla zhruba na 60 milionů korun. Benešovská nemocnice bude usilovat o to, aby transakce byla financována ze zdrojů Evropské unie, to znamená prostřednictvím programu IROP. Ten program není v současné době vypsán, tak Středočeský kraj poskytl návratnou finanční výpomoc benešovské nemocnici, aby přístroj bylo možné instalovat v době výstavby celého pavilonu. Nová rezonance je součástí vznikající přístavby chirurgického pavilonu, který by měl být plně zprovozněn zhruba na konci letošního léta. Velké plány má pak benešovská nemocnice i do budoucna. Cílem je posílení její pozice v páteřní síti nemocnic Středočeského kraje, kam oprávněně patří. Ondřej Švec, Televize Praha. Usměvaví dobrovolníci, ale také koně nebo psy přináší pacientům do Mladoboleslavské nemocnice radost už 18 let. Jen v uplynulém roce tady zpříjemnili pobyt téměř 2000 nemocných. Zooterapie a empatičtí dobrovolníci tady zkrátka patří k procesu léčby. Do té se zapojuje i tříletá fenka Mabel se svým dvounohým parťákem Mírou. Probíhá to tak, že navštívíme pacienty na pokoji, pokud mají zájem. Doprovází nás zdravotní personál a začneme si buď povídat, anebo i jakoby hladit, různě polohovat pejska. Smyslem té práce je vlastně psychická pomoc těm pacientům, kteří vlastně leží v nemocnici. Je to jako takové zpestření, aby vlastně ten čas jim lepší utíkal a aby přišli na jiné myšlenky. Pozvednout mysl pacientů i zdejších lékařů, ale dokáže také dobrá káva nebo třeba horká čokoláda. Proto na chodbách nemocnice, kromě roztomilých psíků, můžete potkat i pojízdnou kavárnu. Nabízíme tmavý čaj, zelený, ovocný, rozpustnou kávu, kapučíno a teď do toho mohou mít mléko, anebo máme dokonce šlehačku. Jaký je zájem? Docela hezký a myslím si, že i ta odezva těch pacientů, je to pro ně takový zpestření a myslím si, že i ty vzkazy na těch klínkách, jakože měli radost. Kytička pro dobrou náladu. A ještě tady mám krásný den. Brzké uzdravení, já si myslím, že pro pacienta velice jako skvělá věc a podle mého jako i pro sestřičky, protože tady trávíme jako spoustu času a takový ten jako hezký kofein prostě s krásným jako vzkazem je něco skvělého, co jako si myslím, že ty pacienty i nás jako velice povzbudí. Já musím tady před nimi smeknout a vyslovit jim obrovský dík, protože jsou to lidé, kteří těm nemocním, kteří jsou upoutáni na lůžko, zpříjemňují pobyt v nemocnici. Dobrovolníkem se přitom může stát každý. Centrum Klaudiánovy nemocnice v Mladé Boleslavi teď navíc hledá nového kolegu. Dobrovolníkem se může stát dokoli od 15 let věku se souhlasem rodičů. Může se stát, že přijde dobrovolník a řekne, já můžu nabídnout maximálně povídání si s pacientem nebo hraní karet, tak to tam směřujem. Doplnit jejich řady by pak v budoucnu mohla i nová zvířata. V úvahu prý přichází další pejsci, ale například i králíci a nebo morčata. Kristýna Svobodová, Televize Praha.
Středočeská hejtmanka Petra Pecková opět vyrazila na výjezd po kraji. Tentokrát navštívila hned několik míst v okolí Prahy. První zastávkou byl moderní sklad společnosti Alza.cz v Chrášťanech. Tam jsem byla absolutně v šoku, protože jsem viděla, jak vlastně tu logistiku v logistickém areálu společnosti Alza opravdu jako řídí v podstatě jako roboti. Jezdilo tam 400 robotů a mně to připadalo úplně jak z sci-fi a ona to byla realita. Pracuje na tom asi 24 vývojářů, kteří jsou zaměstnanci právě téhle firmy a bylo to naprosto úžasné. Další návštěva směřovala do školy Da Vinci v Dolních Břežanech, která nabízí osobnostní rozvoj a vzdělávání od školky až po gymnázium. To je škola, která umožňuje dětem opravdu se stávat zodpovědnými, vybírat si to, co by v životě chtěli dělat a směřovat tím směrem, byť by to byl třeba jediný student z celé školy, tak mu ta škola umožní, aby se opravdu specializoval. My se snažíme hodně víc děti k tomu, aby byli zodpovědní za svoje vzdělávání, řešili si věci sami, uměli komunikovat, uměli vyjádřit svůj názor, uměli řešit konflikty, tak a taky tou dobrou atmosférou. Tykáme si ve škole, snažíme se o partnerský přístup. Odpoledne už středočeská hejtmanka zamířila do coworkingového centra Meandr v Řevnicích. Je to místo, kde mohou lidé sdílet svoje pracovní místa, nemusí pracovat třeba doma v nějaké své pracovně nebo u stolu v kuchyni, ale můžou jít a pronajmout si pracovní místo. O pár metrů dál se pak nachází útulná kavárna Modrý domeček, kde nabízí vynikající dorty, zákusky i slané koláče. Jenom je na ní něco malinko zvláštního, jde totiž o sociální podnik, který umožňuje zaměstnávání handicapovaným lidem. S Modrým domečkem spolupracujeme už delší dobu, dokonce u nás na Středočeském kraji v Bystru měli jeden prodej celodenní v rámci vlastně našich aktivit, které děláme jednou za měsíc v úterý, kdy Bystro je vyhrazeno právě sociálním podnikům, které zaměstnávají handicapované. Program vyvrcholil setkáním se starosty a veřejností v Černošicích, které bylo opět velmi plodné a přineslo řadu zajímavých nápadů a podnětů, které by mohl Středočeský kraj realizovat. Ondřej Švec, Televize Praha. Velký projekt přestavby nemocnice Rudolfa a Stefanie v Benešově se dočkal ukončení své první fáze. Při té příležitosti nemocnice uvítala představitele vedení kraje a svých dalších partnerů. Asi nejzásadnější změnou, kterou tento velkorysý projekt financovaný Středočeským krajem z úvěru od Evropské investiční banky nemocnici přinesl, je urgentní příjem. Je to prostor, který disponuje 6 těma observačními lůžky na crash roomu, na prostoru, který vlastně je tím vstupním místem příjmu od zdravotnické záchranné služby, dalšími 3 propojenými ambulancemi vybavenými tak, že mohou ošetřit pacienta, navazuje na ten prostor vlastně toho crash roomu zákrokový sálek. Myslím si, že pro všechny pacienty, kteří sem přijedou i v tom urgentním stavu, přivezený třeba zdravotnickou záchrannou službou, bude velký benefit právě ten urgentní příjem, ošetření na jednom místě, ne převážení pacienta venkem do různých jiných budov, takže myslím si, že to je jako tohle je medicína 21. století. Tak pro nás to je velký přínos vlastně v efektivitě předávání těch pacientů, to znamená zkrátí nám to dobu toho předání, ale hlavně je, velmi z toho budou profitovat samotní pacienti, že ta péče se jim dostane rychleji, efektivněji a ti, co si zaslouží intenzivní péči, tak bude o ně postaráno v podstatě v kratší době, než kdyby byly směřovány na jednotlivé ambulance. Ukázalo se právě v době covidu, jak je takové to zařízení, takovýto centrální příjem důležitý právě v takové situaci, jako je třeba infekční choroba, aby se oddělili ti infekční pacienti od těch neinfekčních a nemusela se zavírat nemocnice jako taková. Urgentní příjem ale zdaleka není jedinou podstatnou změnou. Projekt nadále řešil nejen nedostatečné kapacity, ale také hlavní slabinu benešovské nemocnice. Jednou z těch zásadních slabin bylo to, že ta nemocnice je pavilonového typu, že vlastně když potřebujete na rentgen z interny, tak vezete toho člověka v dešti, v létě, v zimě, venkem. Vznikla někdy na začátku roku 2017 vlastně myšlenka propojení do takzvaného multibloku a
Využilo se tady naprosto, bych řekl, dokonale invence jednak architektů, ale zejména personálu, kde vlastně, když procházíme tuto novostavbu, tak všechno na sebe navazuje. A ten provoz se profesionalizuje, myslím si, že to těch 600 milionů, které se vrazily, opravdu vrazily, protože to jsou obrovské peníze do masivní rekonstrukce přístavby a vytvoření urgentního příjmu a všech těch chodeb a propojení těch provozů jsou nesmírně dobře vynaložené peníze. Velkorysý projekt přestavby Benešovské nemocnice se prolíná dvěma volebními obdobími a je tedy navíc pozitivním příkladem kontinuity politického rozhodování, hodným následování. Ten, kdo vyhrává ve finále, je pacient a o tom by mělo ve zdravotnictví, takže já jsem za to velmi ráda. Moc bych přála personálu, aby se jim tady krásně pracovalo a aby byli spokojení pacienti i oni. Kompletní dokončení celého projektu, včetně nového chirurgického oddělení a centrálního vstupního pavilonu, je plánováno na září letošního roku. Věra Dušková, Televize Praha. Z dnešního vydání je to vše. Děkuji vám za pozornost a opět brzy na viděnou.